Tak milí přátelé, já vám přeju dobré ráno. Jsem ráda, že jste dorazili na tady poslední přednášku tohoto semináře, která, uvidíte, bude velice zajímavá, protože se týká tématu československých legií v Rusku. Tady před vámi stojí Tomáš Drábek ve skautu Dráb a ten si pro vás připravil právě prezentaci na téma trochu jiné, než by se u legií čekalo. Všichni vědí, že to byly jednotky, které bojovaly, které se zasloužily taky o vznik Československa, ale vlastně už nevíme to pozadí, co zatím bylo, jak se vlastně museli vypořádat s tím, že byli daleko od své vlasti, šlo jim o život a bojovali za Tomáše Garrigua Masaryka a republiku a za dobré ideály, ale samozřejmě nebylo to úplně jednoduché. Takže předávám slovo Drábovi a přeji vám příjemnou zábavu. Tak já děkuju teda za slovo. Já se teda ve stručnosti projdu historii toho našeho odbojového hnutí na Rusy od počátku války, tedy od roku 1914 až do konce a na báze těch legionářů v roce 1920. Jinak kdybyste během té přednášky měli nějaké dotazy, tak já se na ně pokusím zodpovědět, když to budu vědět, když ne, tak aspoň zkusím něco vymyslet, kdyby se to dalo dohledat. Tak asi můžeme začít. Tak nejprve bych začal... No. Ještě rychlý dotaz, prosba, představ se, prosím. Jo. Lidi věděli, proč, co si dokázal, tak. Oni, prostě jsem napsal takovou práci o kultuře v legii, vyhrál jsem takovou soutěž a teď o mě hrozný zájem s těma přednáškama, ale nic začal. Česká hlavička. Jo. Ne, tak... Řekni to, neřekni. No prostě to byla soutěž Česká hlavička, no tak... Děkuji. Tak tady můžeme začít tím, že samozřejmě před první světovou válkou byly naše země součástí Rakouska-Uherska, který vzniklo v roce 1867, kdy Maďaři dosáhli takzvaného dualismu, čili rakousko-uherského vyrovnání. Tam pokoušeli se o to i Češi, ale těm nebyli vyslyšeni vlastně. Možná to ukázal František Josef I. už tím, že se nikdy nenechal během své vlády, která byla poměrně dlouhá, vládl celých 68 let od roku 1848, kdy jeho prospěch abdikoval jeho strýc Ferdinand V., tak on se celou tu dobu nenechal korunovat českým králem, takže už tam možná vidíme, že jako nechtěl ten dualismus nebo trialismus. Takže vlastně, když Rakousko prohrálo tu rusko-rakouskou válku v roce 1866, tak se dostal do vleku Pruska, později tedy Německa, pro nás jako slovanské státy v tom Rakousku přestalo tedy plnit úlohu té ochrany před začlením do Velkoněmecké říše, takže od té doby vlastně už můžeme počítat s tím, že tam byly, už samozřejmě dříve, ale teď už byly velice oprávněné ty snahy o nějakou autonomii. Jinak tady vidíme tedy císaře Františka Josefa I. Ty země, co nás zajímají, byly, nebo vlastně ta Rakouská říše byla rozdělená do dvou částí. To první bylo Předlitavsko a to druhou bylo Zalitavsko. V Předlitavsku z těch zemí, co nás zajímaly, byly Čechy, Morava a Slezsko a hlavním městem toho Předlitavska byla Vídeň. Co se Zalitavska týče, tak tam bylo právě Slovensko a hlavním městem Zalitavska byla Budapešť. Právě spousta českých, a někteří, nebo nebylo jich tolik těch Slováků, ale také, tak vycestovali do zahraničí. Oni byli často motivováni tím slavianofilstvím, protože tam byla samozřejmě velmi populární ta myšlenka toho všeslovanství a samozřejmě i v Rusku mohli třeba najít nějaké místa, protože tam oni byli dost často nějak vzdělaní, takže se tam mohli lépe odborně kvalifikovat. Pracovali tam třeba jako učitelé, nebo třeba jako i chemici a na podobných odborných pozicích. Navíc po druhém všeslovanském sjezdu v Moskvě v roce 1867 se udělalo velké české osídlení ve Volyňské gubernii na Ukrajině. Tak tady vidíme právě jednu z těch českých usedlostí v té Volyňské gubernii ještě před začátkem první světové války. Z těch volyňských Česků se právě rekrutovalo spousta těch budoucích nebo pozdějších legionářů. A potom zasáhli významně i během druhé světové války do druhého zahraničního odboje na východní frontě. Tak teď už se tady dostáváme do roku 1914, kdy vypukla první světová válka. Potom, co byl na následníka rakouského trůnu Františka Ferdinanda de Este spáchán v Sarajevu atentát. Tím atentátníkem, jak jistě víte, byl Gavrilo Princip, což byl
člen organizace Mladá Bosna, která úzce spolupracovala s organizací Černá ruka. A on v tom Sarajevu právě zastřel nejen toho Františka Ferdinanda, ale i jeho ženu Žofii Chodkovou. Následovalo a ultimátum, které dalo Rakousko Srbsku. Nějak se to prostě nepohodlo, a protože samozřejmě ty velmoci měly zájem na té válce, v těch zemích rostl militarismus a nacionalismus, byly touhy po novém rozdělení světa. Navíc Rakousko mělo tam na Balkáně svoje zájmy, což se ukázalo už v roce 1908 při anexi Bosny a Hercegoviny, což naopak špatně nesli samozřejmě Srbové, kteří se tím cítili být ohroženi. No a potom ten systém těch různých smluv, kdy byla před válkou utvořena trojdohoda, trojspolek, nakonec odstartovali teda ten celosvětový konflikt. Češi a Slováci logicky jako občané Rakouska-Uherska museli narukovat do té císařské armády. V mnoha případech se jim samozřejmě nechtělo, protože, jak jsem říkal, už necítili, nemluvím samozřejmě za všechny, byli i tací, kteří prostě za to Rakousko šli bojovat ochotně, ale spousta jich nechtěla jít bojovat, protože jim přišlo, že jejich sympatie byly spíš na straně Srbů, které brali jako svoje slovanské bratry a samozřejmě do nich nechtěli jít střílet, zvlášť po tom, co se s nimi potkávali na různých sokolských sletech a tak podobně. A tak někteří, a bylo jich opravdu hodně, odjížděli na tu frontou z nevolí a dokonce někteří už tehdy plánovali, že přeběhnou nebo se dostanou do srbského, případně ruského zajetí. Tak, teď už se konečně dostáváme k tomu tématu naší přednášky, a to je k tomu československému vojsku na Rusy. Já tu přednášku mám rozdělení do tří částí. První tedy popisuje události od srpna roku 1914 až do ledna 1918, kdy bylo to československé vojsko součástí ruské armády. Potom bylo součástí během toho roku 1918 bylo součástí československé armády ve Francii a od roku 1919 do roku 1920 bylo součástí armády Československé republiky. Takže podle toho mám tady rozdělenou tu přednášku do těch tří hlavních bloků. Tak, teď ještě něco k těm krajanským komunitám v Rusku. Na ně hodně zapůsobilo provolání velitele ruské armády, velkoknížete Nikolaje Nikolajeviče. Samozřejmě tam byla zedmula se obrovská vlna toho slavianofilství a rusofilství. Byly různé projevy loyalty, kdy se dělaly různé pochody, demonstrace a tak podobně. A už začaly padat první návrhy na vytvoření české jednotky v té ruské armádě. Ta tedy vznikla, byla schválena carem a byla pojmenována Česká družina. Vznikla 28. srpna roku 1914 v Kyjevě. Do toho Kyjeva se začali sjíždět čeští, slovenští, ale i další příslušníci dalších národností. Byli tam třeba i někteří Černohorci, ale bylo jich tam opravdu mizivé množství. Začínali sjíždět tedy do Kyjeva. Především se jednalo o nějaké představitelé inteligence, čili učitele, cvičitele Sokola, různé úředníky a většinou to byli mladí lidé. Konečně během té první světové války byl průměr věku v tom československém vojsku asi 25 let. Jinak vztahy v té české družině byly bratrské, protože ti legionáři hodně vycházeli ze Sokola, takže si všichni oslovovali bratře, říkali si nazdar, bylo to zavedeno i služebně. Ovšem ruští důstojníci, když se některý z těch legionářů přeřekl a začal týkat ruskému důstojníkovi, tak ty to snášeli poněkud hůře, takže se potom docházelo k různým kázeňským trestům, třeba tomu proslému stání pod Vintovkou, kdy musel ten voják stát v pozoru několik hodin třeba. Tak tady vidíme jedny vlastně muže, kteří šli za carem, aby mu řekli vlastně postoj Čechů k Rakousku, Rusku a té právě začínající válce. Zleva jsou to tedy Orsák, Klecanda, Červený a Koníček. Třeba ten Otakar Červený byl jeden z lidí, kteří věnovali kapele české družiny několik hudebních nástrojů, ale nejvíce z těchto později prosul právě Jiří Klecanda jako pracovník odbočky Československé národní rady na Rusy. Bohužel se návratu do Československa nedožil, protože zemřel na nemoc. Tak, během toho začátku té české družiny se do Kyjeva neustále sjížděli další dobrovolníci z různých velkých měst, ať to byl právě třeba Moskva, Charkov nebo Petrohrad. Potom, co ta družina dosáhla asi síly praporu, což bylo přibližně 700 mužů, tak byla rozřazena do 4 rot pod velením ruských velitelů. Na pozicích několika nižších důstojníků a poddůstojníků byli dokonce Čechoslováci, ale samozřejmě v téhle době tam nejvyšší úlohu hráli ti ruští důstojníci.
Ta družina prodělala nějaký krátký výcvik v Kyjeva. V okolí Kyjeva bohužel je nutno říct, že ten výcvik byl naprosto nedostačující. Jinak, když jsem říkal, že tam bylo nějakých 700 až 800 mužů, tak je takové zajímavé, že to zastoupení Slováků v družině bylo opravdu mizivé. Říká se, že jich tam bylo kolem 16 až 20. Tak tady vidíme příslušníky české družiny, jsou to dobrovolníci z tehdejší filiálky firmy Laurin a Klement v Charkově, kteří právě přijeli do Kyjeva, aby se dobrovolně zapsali do té české družiny a bojovali za ten náš samostatný stát. Z těch významnějších je to tady Vilímek, který padl u Zborova, a i ten Vladimír Klecanda. Tak, nejdůležitější událostí ještě v tom Kyjevě, předtím než družina odjela na frontu, bylo svěcení praporu české družiny a ta přísaha. Ta proběhla tedy na Sofijském náměstí podle ruského kalendáře na svátek svatého Václava. Praporečníkem družiny se stal Jaroslav Hejduk, což byl shodou okolností synovec básníka Adolfa Hejduka, kterého zajisté všichni znáte. Té přísahy se účastnilo spousta obyvatel Kyjeva, vysocí vojenští představitelé i představitelé města. Byla to opravdu velká událost. Říká se, že v roce 1914 měli dokonce kyjevské slečny v módě mít známost s Čechoslovákem. Takže si to tam ti legionáři v podstatě docela užívali, než odjeli na frontu. Takže dokonce plukovník Švec ve svém deníku píše o jakýchsi tajných nemocech, kterými tam spousta bratří onemocnilo. Tak, tady vidíme právě fotografii z té přísahy na tom Sofijském náměstí a tady potom nahoře ten prapor české družiny, který se stal později praporem prvního pluku. Jak o tom budu hovořit, první pluk vznikl potom reformací té družiny. Tady je potom fotografie toho praporečníka družiny, je to ten muž. Vypadá navíc, jemu tady v té době mu bylo 50 let. On se bohužel také nedožil návratu do Československa, ale byl právě jako jedním z těch, vybrán z těch důležitějších jako praporečník té české družiny, což byla věru čestná funkce. Tak teď, abychom měli nějakou rámcovou představu, jak to v té době vypadalo na té východní frontě, kde bojovali Rusové proti Rakušanům a Němcům. Ze začátku právě slavila ruská armáda velké úspěchy, hnali ty Rakušáky poměrně docela rychlým krokem, dobili dokonce Lvov a pronikli až ke Krakovu. Na přelomu let 1914 a 1915 se dokonce bojovalo na území budoucího Československa, třeba u městečka Zborova, teda spíš vesničky, a i když to není ten Zborov na Ukrajině, u kterého proběhla později ta proslulá bitva. V říjnu 1914, tedy po tom prodělaném výcviku, česká družina konečně odjela na frontu. Původním úkolem té družiny bylo to, že ti legionáři, protože jich bylo málo, nebudou nasazeni do bojů. Oni totiž měli být používáni propagandistickým účelům, kdy měli agitovat mezi slovanskými vojáky té rakousko-uherské armády, kteří měli následně přebíhat a dostávat se do zajetí. Navíc ta družina měla být použita až potom, co se dostane ruská armáda podle svého plánu na Moravu, kde potom bude agitovat ještě mezi obyvatelstvem. Jak tomu ale bývá, realita byla dost odlišná od těch původních plánů, takže se ta družina rozptýlila na celém území třetí ruské armády, třeba na roty nebo jenom čety, a zasahovala do bojů v rámci nějakých průzkumných akcí. Ti legionáři se tak stali takzvanými rozvědčíky, kdy většinou dělali nějaké rozvědky, třeba i do týlu nepřítele. Získávali takzvané jazyky, to znamená zajatce, kteří byli potom ochotni mluvit a vypovídat, kde mají ty nepřátelé rozmístěné třeba jednotky, dělostřelecká postavení a tak podobně. V této funkci se ti Čechoslováci víc než osvědčili a mnoho z nich dostala i různá vysoká ruská vojenská vyznamenání, především tedy svatojiřské kříže. Jinak můžeme mluvit o velkém štěstí, že byla ze začátku války ta družina používána právě tímto rozvědčickým způsobem, protože když se zaměříme třeba na dění v té době ve Francii, tak tam vznikla zase v rámci francouzské cizinecké legie takzvaná rota Nazdar, která byla použita v roce 1915 v bitvě u Arasu. Jenže jak jich bylo málo, utrpěli neuvěřitelné ztráty a po té bitvě u Arasu ta rota Nazdar musela být rozpuštěna. Takže Bůh ví, jak by to na Rusy s naším revoluční akcí dopadlo, kdyby byli už třeba na konci toho 14. roku po příjezdu na frontu ti družiníci použiti k nějakému rozsáhlému frontálnímu útoku, při kterém by utrpěli tak velké ztráty, že by se třeba vznik pořádného vojska v tom Rusku
musel odložit až třeba o několik let, jestli by tam třeba vůbec vzniklo. Tak, tady vidíme klasickou fotografii z práce těch rozvědčíků. Jsou to rozvědčíci Firlinger, Černý, Petřík a Sepětý. Ti rozvědčíci Firlinger a Černý jsou převlečeni do rakouských stejnokrojů předtím, než právě přešli frontu a dělali tu rozvědčickou činnost na nepřátelském území. Ta činnost byla samozřejmě velmi nebezpečná, protože kdyby byl někdo z nich chycen a identifikován jako rakousko-uherský státní příslušník, tak by na něj ta rakouská vojenská justice nahlížela jako na vlastizrádce, za což byl jediný trest, a to byl trest smrti. Tak, takovou zajímavostí je, že v listopadu bylo dokonce posláno poselství do vlasti, do kterého se přihlásilo asi 10 dobrovolníků. Ti měli potom u nás v Čechách informovat politiky o tom, že na Rusy je nějaké vojsko, že se tam snažíme o naší samostatnost a tak podobně. Bohužel jenom 4 z těch dobrovolníků dosáhli cíle a 2 byli dokonce popraveni. Je to další z takových stěžejních událostí toho roku 1914, kdy byli dobrovolníci Grmela a Miller veřejně popraveni rakouskými vojáky. Tady máme fotografii z té popravy, je to právě někdy 12. prosince. Tak, teď už se dostáváme k roku 1915. Zase nejdřív shrnu nějakou situaci na frontě, která nám potom umožní se v tom lépe orientovat. Ačkoliv do května ta ruská armáda víceméně pořád slavila úspěchy, tak se v květnu karta obrátila, zejména třeba kvůli tomu, že měli Rusové nedostatek munice, opravdu špatné zásobování. Rakouská armáda spolu s tou německou prolomili frontu u Gorlice a hnali Rusy naopak na druhou stranu. Ten ústup byl velmi náročný, když si čtete deníky legionářů z tohoto období, tak to berou jako jednu z úplně nejtěžších období toho svého působení. Opravdu tam reálně hrozilo, že to vojsko bude zničeno, protože ho přeci jen pořád bylo strašně málo, uvědomte si, že 800 lidí to je vlastně nic. Takže kdyby byli zajati ve většině případů, tak by to zase byla nesnesitelná rána pro tu naši revoluční akci. Díky bohu se povedlo zdárně ustoupit a potom byla pro tu českou družinu vymezeno pole působení jako operační prostor Pinských bažin. Tak tady je další z těch nejznámějších fotek, právě to vyslýchání tady toho rakouského jazyka, které provádí tady Vaněk, zase Petřík a tady Krejčířík. Vidíte, že oni ty třeba čeští zajatci byli hodně ochotní občas vydávat těm Rusům právě ty důležité strategické informace a mezi nimi se našli i takový srdcaři, jako byl třeba Rudolf Medek, který si nejprve třeba měsíc zakresloval rakouské pozice a potom přeběhl k Rusům a ještě jim ty plánky všechny dal úplně dobrovolně. Tak, samozřejmě chtěli ti představitelé toho našeho revolučního hnutí, aby se to vojsko rozšířilo, protože jak jsem říkal, síla praporu není bůh ví co. Mnoho zajatců se samozřejmě chtělo do toho vojska přihlásit, ale ruské úřady tomu příliš nepřáli, protože samozřejmě ruská říše byla také poměrně velká, měli tam spousta různých menších národností a viděli, že když by tady na svém území povolili nějaké velké národnostní vojsko, tak by to mohlo motivovat ty menší národy zase k touze samostatnost, třeba právě Poláky, kteří si začali tvořit v rámci Rakouska svoji vlastní legii. Tak, jak říkám, situace tomu nebyla úplně nakloněná, ale stejně na konci ledna v Tarnově přísáhlo dalších 231 nových dobrovolníků, kterým se později začalo říkat novodružiníci. Těm lidem, kteří byli v té české družině od začátku války, se potom začalo říkat starodružiníci. Nábor byl nejprve povolen pouze v tom rajonu 3. armády, ve kterém ta česká družina působila. Tady vidíme právě fotku z Tarnova, není to ovšem z té přísahy těch novodružníků, tady tehdejší velitel české družiny, plukovník Sozentovič, předává ty kříže svatého Jiří těm rozvědčíkům. Je to foceno v Tarnově na náměstí před Hilšerovou židovskou nadační školou. Jinak tady z těch dobrovolníků je to třeba ruský Čech Kolesníkov nebo tady dobrovolník Piaco. Samozřejmě jako všude jsou různé názorové proudy, tak tomu bylo stejně i v rámci toho našeho odbojového hnutí na Rusy. Během toho 15. roku se vyhrotily víceméně dva směry nejvíc. Byl to moskevský a petrohradský směr. Ten moskevský byl takový dost odtržený od reality, dá se to tak říct. On byl hodně právě slavianofilský, byl tam bezmezný obdiv k Rusku a
především ten moskevský směr proslavil tenhle ten citát, čili nechť zazáří svobodná neodvislá koruna svatého Václava po prstích koruny Romanových. Čili jejich cílem bylo nějaké české království pod patronátem Ruska nebo dokonce v rámci nějaké velkoruské říše. Kdyby bylo, nebo velkoslovanské říše, kde by bylo právě to prim by hrálo Rusko. Naopak petrohradský směr byl o něco střízlivější, vytvořil jasně formulovaný program snah za československou samostatnost a díky snahám toho petrohradského směru začaly pořádná jednání mezi československou stranou a ruskou vládou o tom, jak to pro všechno proběhne. Oni ty směry, ač byste to nečekali, byly opravdu hodně vyhrocené, oni na sebe plivali, kde mohli, a což našemu hnutí nedávalo ani zevnitř, ani navenek úplně dobré jméno, takže byly rozhodně velké snahy sjednotit názorově to hnutí. Čili se uspořádal velký sjezd v Moskvě, který probíhal právě na začátku března roku 1915. Výsledkem tohoto sjezdu byl vytvoření opravdu důležitého orgánu, a to byl Svaz československých spolků na Rusy, kterému předsedal Bohdan Pavlu, což byl právě jeden z těch zajatců z rakouské armády, který se potom takhle přihlásil do toho vojska, ovšem nepůsobil na frontě, on po celou dobu svého působení v legích dělal tu legionářskou politiku. Mimo jiné začal vydávat třeba toho Čechoslováka, což byl právě časopis petrohradských Čechů, proti kterému později zase skrajané kránská komunita v Kyjevě začala vydávat svého Čechoslovana. Tak dalším takovým významným krokem v tom vytvoření toho velkého československého vojska byla v září 1915 povolení k nasazení československých dobrovolníků z řad těch zajatců do ruského průmyslu. Ti Rusové nechtěli ještě tvořit to vojsko, ale řekli si, tak zatím jim povolíme aspoň pro nás pracovat v továrnách. Přihlásilo se na to opravdu velké množství zajatců, říká se, že to bylo okolo 25 tisíc. Bohužel ta akce nebyla úplně dotažená do konce a byli přeci jen nakonec odesláni do zemědělství. Jinak neznamená to, že všech těch 25 tisíc by bylo horlivých vlastenců, mohli se tam ukázat i tací, kteří třeba chtěli vypadnout z toho zavšiveného zajateckého tábora a nějakou smysluplnější práci, za kterou přeci jen dostali i trošku víc zaplaceno. Jinak s tím náborem byly neustále problémy vlastně až do roku 1917, kdy po bitvě u Zborova byl konečně povolen neomezený nábor do řad toho československého vojska na Rusy. Tak, teď už jsme v dalším roce a tím byl právě rok 1916. Tam hned ze začátku proběhla další z těch pořádných milníků a to bylo setkání v Londýně a Paříži, kdy Bohdan Pavlu odjel nejprve do Londýna, kde se setkal s Tomášem Garrigue Masarykem a následně se setkal v Paříži s Edvardem Benešem a Milanem Rastislavem Štefánikem. Je to vlastně první setkání představitelů toho odbojového hnutí na Rusy s pařížským velením. Vlastně z Paříže potom celkově šly ty vlastně jako rozkazy a to směřování toho, té celé odbojové akce, ať to bylo třeba právě v Rusku, Itálii nebo Francii. Začátkem února se také reorganizovalo československé vojsko. Od počátku února už nehovoříme o české družině, ale o československém střeleckém pluku. Ta družina oficiálně zaniká a byl díky tomu doplnění byl právě vytvořen ten československý střelecký pluk, což už je daleko silnější jednotka. V květnu potom vznikl dokonce druhý československý střelecký pluk. Ten první se původně jmenoval svatého Václava, ten druhý Cyrila a Metoděje, ale později byly tyto pluky přejmenovány. První se přejmenoval na mistra Jana Husy a ten druhý potom na Jiřího Spoděbrat. Jinak ta československá brigáda, která je právě tvořená, vzniká tím, že se vytvoří ty dva pluky, ale zase nepůsobí jako nějaký velký taktický celek, pořád působí roztroušeně na různých úsecích fronty. Pořádnému bojovému nasazení té brigády dojde potom až v dalším roce. Tady vidíme fotografii příslušníků prvního praporu prvního pluku v těch pinských bažinách. Tak, tohle to téma úplně nespadá do té československé legie v Rusku, ale úzce s ním souvisí. Protože Rusové nechtěli masově rozšiřovat to československé vojsko, jak jsem o tom již prve mluvil, a spousta těch dobrovolníků, kteří si už podali tu přihlášku do toho vojska a pořád čekali x měsíců na vyřízení, kterého se jim pořád nedostávalo, tak byli velmi netrpěliví a rozhodli se, že teda nebudou čekat, až budou zařazeni do té ruské armády, ale protože byla možnost, tak vstoupili do té srbské.
Tam vstoupili právě do srbské dobrovolnické divize, která byla sformována v Oděse. Potom byli nasazeni na Dobručské frontě, kde bojovali hlavně v roce 1916 a potom na přelomu let 16 a 17 ve většině případů, ne samozřejmě ve všech, přestoupili do československého vojska. Tímhle způsobem třeba se do ruské legie dostal i slavný pozdější generál Radola Gajda a třeba předseda Národní obce fašistické během první republiky. Tady vidíme jednu z právě z nejznámějších fotek. Tady je velitel té srbské dobrovolnické divize, jinak tady mezi ním v té skupině jsou někteří čeští důstojníci, bohužel jsem zapomněl jména. Tady potom vidíme právě pohřeb jednoho z prvních padlých důstojníků českého národnosti té srbské dobrovolnické divize a nad jeho rakví stojí právě Radola Gajda. Tak, na konci dubna a začátku května se potom v Kyjevě konal další sjezd toho československého vojska na Rusy. Byl pojmenován druhý řádný sjezd Svazu československých spolků na Rusy. Tam opět došlo k rozbroji mezi těmi různými směry. Tady teď to byl ale už spor mezi kyjevskými a petrohradskými, ten moskevský směr, dal by se říct, tak nějak vyšuměl a nahradil ho právě ten kyjevský směr, jak jsem o tom mluvil, že ti krajané v Kyjevě vydávali oproti tomu Čechoslováku svého Čechoslovana. Oni se nemohli shodnout skoro na ničem, byla to řada otázek, třeba podíl zajatců na řízení československé akce, čili lidi, kteří chtěli, ale ještě nebyli v tom vojsku oficiálně, byli to pořád oficiálně váleční zajatci, ale už třeba v týlu pracovali právě pro ten svaz. Samozřejmě tam byla hodně důležitá otázka té všeslovanské jednoty. Nakonec tedy vítězil ten kyjevský blok. Svaz nakonec směřoval k odsouhlasenému osvobození zajatců a jejich nasazení k práci a obraně, jak to bylo formulováno. Opět, já bych to tady mohl opakovat víceméně do nekonečna, šlo o to rozšiřovat to vojsko, což se pořád nedařilo až do té bitvy u Zborova. Aby těch problémů nebylo málo, tak ještě přijel z Paříže tady zástupce Československé národní rady na Rusy, která zatím v Paříži vznikla, Dýrich. Jeho původním úkolem bylo řízení té československé revoluční akce na Rusy, aby se sjednotila a on potom měl přijímat víceméně rozkazy od Masaryka z Paříže. Realita byla ovšem jiná, on se nám ukázal v plném světle právě až v tom Rusku, kde místo posilování jednoty usiloval o nezávislost toho československého hnutí na Rusy na pařížském vedení. Byl tam velký názorový rozkol s Masarykem najednou a dokonce jeho využila ruská vláda k tomu, aby získala nad naší revoluční akcí plnou moc. Díky bohu právě v Rusku pobýval Štefány, který těmto snahám učinil konec a úplný zmar Dýrichových snah potom představovala únorová revoluce. Tak, ta byla samozřejmě už v roce 1917. Vedlo k ní samozřejmě nespokojenost toho ruského lidu s válečnými poměry v té zemi a vůbec s režimem. Začala generální stávkou v Petrohradě. Reakcí na tuhletu revoluci byla abdikace cara. Možná se vám to zdá zvláštní, ale legionáři tuhletu událost, čili abdikaci cara, velmi ocenili. Bylo to tak, že řekli, my si chceme svrhnout svého tyrana, konečně vy jste si svrhli toho svého a byli hodně nakloněni té prozatímní vlády, která se právě chopila moci. Viděli v tom jakési velké nové obrozené Rusko, kde už nebudou zase ty zpátečnické poměry, které bezesporu v tom Rusku byly. Dokonce legionáři nosili podle některých vzpomínek rudé stužky na svých stejnokrojích a třeba oslavovali pád cara s písněmi, jako byla Marsejéza nebo Rudý prapor. Ve vojsku, bohužel ta prozatímní vláda, když se chopila moci, tak samozřejmě uvolnila jaksi ty poměry, zvláště v té armádě, které byly dost tuhé. Bohužel ten ruský člověk to nechopil úplně ze správného konce, takže začala politická aktivita v tom vojsku, začala upadat morálka, vojáci si zakládali komitéty, rozhodovali si, jestli uposlechnou ten či onen rozkaz, chtěli si volit svoje důstojníky a později tato víceméně anarchie v tom vojsku docházela i k tak extrémním případům, že neoblíbené důstojníky třeba stříleli a potom masově dezertovali. Ale vidíme jednu z těch fotografií z té únorové revoluce. Tak, co se týče československého vojska v té únorové revoluci, to ruské vojsko bylo úplně v rozkladu, jak jsem to říkal, nebo úplně ještě ne, ale pomalu k tomu směřovalo, jak jsem povídal o těch komitetech a tak podobně.
Paradoxně to bylo právě jedním z důvodů pro posílení sebezáchovného hnutí v tom našem československém vojsku v Rusku. Oni vypadali, jak to s odpuštěním jde s tou ruskou armádu do kopru, takže viděli, že takhle to pro ně dopadnout opravdu nesmí. A to, jak posilovalo to sebezáchovné hnutí, dokazuje i třeba vznik 3. československého střeleckého pluku Jana Žižky z Trocnova, což byl pluk, který měl v tom československém vojsku nejsilnější husitskou tradici. Třeba na náramenicích ty příslušníci 3. pluku nosili kalichy a jejich velitel za začátku plukovník Mamontov byl známý svým nadšením toho husitského hnutí. Jeho největším vzorem byl Jan Žižka, dokonce se nechal učit česky a příslušníci ostatních pluků si dělali legraci z těch lidí v tom 3. pluku třeba tím, že se jich ptali, jestli si ten Mamontov taky nenechá vypíchnout oko a tak podobně. Jinak dalším takovým ukázkou toho, že se to československé vojsko nebylo na rozdíl od toho ruského v rozkladu, byla třeba rezoluce brigády, která byla v té době vydána a která deklarovala právo na nezávislost československého státu v jeho nejširších historických hranicích, což si představte, jaká by to byla velká země. Tak, aby těch sjezdů nebylo málo, tak zase proběhl 3. sjezd svazu těch spolků na Rusy. Ten probíhal v květnu roku 1917 v Kyjevě. Díky bohu tento sjezd znamenal definitivní porážku Dýricha a jeho přívrženců a rozhodující vliv získala odbočka Československé národní rady na Rusy, do které byl jako hlavně takový čelní představitel té odbočky, byl právě jmenován ten Bohdan Pavlů, o kterém již byla řeč. Den potom, co skončil sjezd do Petrohradu, potom přijel Tomáš Garrigue Masaryk, který za carského režimu do Ruska vůbec nesměl. Ten se ujal předsednictví odbočky a jeho autorita posílila to naše hnutí, a to jak zevnitř, tak i navenek. Tak. Bohužel, ta prozatímní vláda sice řekla, že bude pokračovat ve válce proti centrálním mocnostem, ale úplně zastavila nábor do toho našeho československého vojska. Bylo to způsobeno hlavně vzrůstajícím pacifismem těch ruských politických elit, které, i když ta prozatímní vláda řekla, že bude pokračovat ve válce, tak oni už tu válku nechtěli, už toho měli všeho dost. Dokonce začali čím dál víc hovořit o takzvaném míru bez anexí a kontribucí, čili že by uzavřeli s centrálními mocnostmi mír a ty by se potom vrátili z toho dobitého ruského území a všechno to probíhalo tak, jak to bylo před válkou v těch původních hranicích. Což ovšem bylo logické, že ty centrální mocnosti nechtěli přijmout, protože přeci jenom už si toho území dobili dost a teď, aby jen tak prostě odjeli, když vidělo, že to Rusko už je víceméně na huntě, tak to už by bylo pro ně dost nelogické a tak sem mír bez anexí nepřijali. Ruská vláda na to tedy reagovala tím, že naplánovala ofenzívu. To bylo poměrně odvážný nápad, protože jejich armáda byla už úplně v rozkladu a potřebovali zastavit. Měli už tam spousta těch bolševiků, kteří samozřejmě dál rozkládali to vojsko. Bolševici byli samozřejmě financovaní třeba z Německa. Ta ofenzíva se měla podle předsedy té prozatímní vlády Kerenského pojmenovat jako Kerenského ofenzíva. Oni v něj měli útočit hlavně jednotky dobrovolníků, kteří by tím svým nadšením strhli potom i ty demoralizované vojáky, kteří už chtěli domů, už nechtěli tu válku a ti potom měli zase nadšeně dál bojovat. Já si myslím, že to je poměrně naivní plán, ale prostě to tak bylo. Pro Čechoslováky to ale byla příležitost ukázat, co v nich vězí, a tak do té ofenzívy přihlásili veškeré ty 3 pluky. Ty se potom soustředili v Jezerné u Zborova, kde měli potom u Zborova svůj vlastní úsek fronty, na kterém měli útočit. Tady vidíme příslušníky 1. pluku, jak jdou v čele s plukovní kapelou do té Jezerné, kde se potom po těch letech konečně sešla celá Československá střelecká brigáda. Na tento okamžik většina legionářů, kteří ho zažili, vzpomíná, jakože to bylo úplně krásné, že oni doteď působili třeba v rámci půl rot nebo rot, čili maximálně třeba 150 mužů a najednou viděli v plné síle tu brigádu, která měla asi 3,5 tisíce mužů, tak si najednou říkali, to je nás konečně hodně, teď opravdu dokážeme velké věci, takže to byla opravdu taková hodně šťastná chvíle pro ty naše legionáře v Rusku. Tady potom vidíme fotografii z Borovského bojiště, tady vidíte, že byla vyfotografována rakouskými aviatiky 29. června roku 17, čili těsně před tou bitvou u Zborova. Tady vidíte ruské a tady potom rakouské zákopy. Povšimnout si můžete toho, že ty rakouské zákopy jsou daleko spletitější, byly daleko kvalitnější, protože ti ruští vojáci už opravdu nechtěli v té válce pokračovat.
před námi, ty jako před Čechoslováky, byli v těch ruských zákopech nějaký finský pluk, to znamená, že by to byly Finové, ale měl prostě svoje sídelní město ve Finsku, které bylo tehdy ještě součástí toho carského Ruska. No a ti ty zákopy nechali v úplně dezolátním stavu. Legionáři, když tam přišli, tak to byly už jen spíš takové mělké rigoly. Samozřejmě se je jali hned opravovat a během té opravy těch zákopů nacházeli takové věci jako zakopanou munici, zakopané zbraně, aby ti Rusové nemuseli válčit, tak se toho takhle radši zbavili. Ve všech těch úkrytech bylo naděláno s odpuštěním a tak dále. Takže byla už vidět dobře ta mentalita toho ruského vojáka, který prostě nechtěl za žádnou cenu v té válce pokračovat. Oni dokonce třeba kulomety dávali rovnou těm Němcům a Rakušákům na druhé straně fronty, kteří jim za ně dávali třeba kořálku nebo nějaké jídlo. Tak, teď se dostáváme právě k té památné Zborovské bitvě, která proběhla 2. července roku 1917. Proti československé brigádě stály i 35. plzeňský a 75. Jindřichoradecký pluk, což byly pluky, které měly ve své sestavě většinu vojáků české národnosti. Proto se často o té Zborovské bitvě mluví jako o bratrovražedném boji Čechů proti Čechům. Pro nás, jako z pohledu těch legionářů, to byla samozřejmě úplně neuvěřitelný úspěch, nikdo ho nečekal. Oni na tom svém úseku proběhli až 4 kilometry do hloubky rakouské obrany, kdy proběhly celé 3 linie. Byl to vlastně plán, který před bitvou vypracovali podporučíci Otakar Husák a Stanislav Čeček. Jinak legionáři využili v téhle bitvě třeba to, že tam už předtím chvilku byli před tou bitvou, takže si během těch rozvědek, které uměli výborně z předchozích let, očíhli ten terén a potom v té bitvě využívali taktiku takzvaných kočičích přískoků, kdy menší skupinky využívaly nerovnosti terénu a potom takhle velmi efektivně dosáhli první, druhé a potom té třetí linie. Tak, tady vidíme fotografii z těch, jak jsem o tom hovořil, z těch oprav těch zborovských zákopů. Tady je potom jediná fotka z té bitvy. Jako ohledně toho Zborova máme jako víceméně dost fotografií. Ovšem většina jich pořízená buď před nebo po bitvě. Z té bitvy právě existuje jediná fotografie a to je právě útok tady těch granátníků 2. československého střeleckého pluku. Jinak v rámci té strategie bylo ustanoveno, že před úplně první vyběhnou z těch zákopů granátníci, což byli lidé, kteří někdo říká, že dokonce útočili bez pušek, byli ozbrojeni pouze granáty a zbraněmi nablízko. Někteří samozřejmě ty pušky měli, on se ty paměti dost liší v těchto těch detailech. Ti potom těmi granáty rozbili drátěné překážky, dobili zákopy a potom útočili další vlny tého pravidelného vojska. Nutno říct, že ti granátníci byli vybíráni tak, aby byli, myslím, staří do 22 let, neměli ženu, neměli děti, protože oni měli opravdu vysokou úmrtnost, která dosahovala třeba až 90%. Tady už je potom fotografie po bitvě, je to pozující československá hlídka v dobitých rakouských zákopech. Vidíte, že když vám to předsvaknu zpátky, tak takhle vypadaly ty ruské a takhle dobře ty rakouské, takže tam je opravdu citelný rozdíl. Jinak, tak abych nějak shrnul tu Zborovskou bitvu, tak byl to tedy opravdu neuvěřitelný úspěch. Kořist brigády byla ohromná, on bylo zajato více než 4000 vojáků rakouské armády, včetně důstojníků, bylo ukořistěno velké množství pušek a kulometů a asi 20 děl. Na druhou stranu Čechoslováci přišli asi o 167 vojáků. Já říkám asi, protože víceméně v každé publikaci se dozvíte jiné číslo těch padlých. Někdy se udává třeba 198, někdy dokonce přes 200. Z dalších skoro 20 zemřeli později na základě ranění té bitvy u Zborova. Bylo to někdy až o dost později po té bitvě. Třeba podplukovník Karel Vašátko zemřel na to zranění, které při té bitvě utrpěl do hlavy až o 2 roky později, čili v roce 1919, kdy zemřel během chirurgického zákroku. Během té bitvy bylo asi 11 nezvěstných a více než 900, někdy se udává až 1000 raněných dobrovolníků. Vojenský význam toho Zborova byl bohužel mizivý, protože ta ruská armáda v rozkladu už nedokázala plně využít toho úžasného výsledku těch našich vojáků. Takže vojensky ta bitva u Zborova neměla na vývoj východní fronty víceméně žádný význam, protože rakouské a německé jednotky potom dobily ten prostor po chvilce zase zpátky. Ale politicky to byl neuvěřitelný skok. Ukázalo se, že
vlasti, že my jsme ochotní bojovat za tu svoji samostatnost, že jsou tady velké oběti na životech, že prostě to odhodlání toho českého člověka, aby měl svůj samostatný stát, je opravdu velké. A ukázalo se, že ti legionáři jsou výborní bojovníci. Proto byl také ze strany té ruské prozatímní vlády povolen ten neomezený nábor do toho československého vojska na Rusy, jak jsem o něm mluvil již předtím. To znamenalo samozřejmě velký příliv dobrovolníků, kteří čekali v některých případech i několik let na to přijetí do vojska. Spousta dalších se také po té zborovské bitvě konečně rozhoupala. To byla taková ta největší vlna, když viděli teda, že se tam něco pořádně děje, že to vojsko má smysl, že má prostě určitý velký potenciál, takže se tam přihlásilo neuvěřitelné množství zajatců. Takže brigáda, ta československá střelecká brigáda byla během chvilky proměněna na ten armádní sbor, který měl skoro 40 tisíc mužů. Vemte si, že z 3,5 tisíc na 40 tisíc je to opravdu pořádný skok. Tedy koncem roku 17 měl sbor 8 střeleckých pluků, 2 záložní, 1 dělostřelecké oddíly a složky i týlové a technické. Pořád ale spadal tedy pod tu ruskou armádu. Samozřejmě, jak jsem o tom mluvil, spojenci dostali úplně jiný pohled na tu naši revoluční akci, viděli, že se něco děje a začali to samozřejmě i víc podporovat po té bitvě u Zborova. Jak již bylo řečeno, tak celkově byla kerenského ofenziva ale úplný nezdar. V následné protiofenzivě ty Rakušané pronikli ještě hloubš do toho ruského území a ruská, čili východní fronta se úplně zhroutila. Což pro naše znamenalo další neblahý ústup, a tím byl ústup Tarnopolský, kdy ty naši vojáci ustupovali od Zborova k Tarnopolu. Československá brigáda tedy zachovala sice bojeschopnost a kryla ústup, nebo spíš dokonce úprk ruských jednotek, ale měla opravdu velké ztráty. Padlo tam na dalších 320 vojáků brigády, což je tedy víc než té samotné zborovské bitvě. Během toho Tarnopolského ústupu se dokonce šířily v tisku zprávy, že byla celá ta československá brigáda zajata a zničena, což působilo u těch našich krajanů docela takový jako rozruch, byli z toho opravdu nešťastní, protože by to samozřejmě znamenalo konec toho našeho vojska. Díky bohu to bylo všechno jenom novinářské kachny a té brigádě se povedlo víceméně zdárně ustoupit. Z tohohle Tarnopolského ústupu jsou známy i tak tragické případy, kdy třeba legionáři byli raněni třeba jenom do nohy, což nebylo žádné fatální zranění, ale protože se nestihalo ustupovat, tak třeba páchali sebevraždu. Jinak ústřední mocnosti zastavili potom svůj postup někde na Ukrajině a doufali, že se povede bolševikům Rusko rozvrátit zevnitř, což se víceméně povedlo. Ale díky tomuhle zastavení toho rychlého postupu do vnitrozemí toho Ruska potom aspoň mohli ustoupit legionáři ještě dál na Ukrajinu. Tady vidíme jednu z fotografií z toho hektického Tarnopolského ústupu. Jsou to právě českoslovenští vojáci, kteří potom na méhavém přesunu odpočívají v lese. Ten Tarnopolský ústup je opravdu spojen s hodně těžkými ústupovými boji. Tak. V Rusku ale proběhla další, a to byla říjnová revoluce. Ta připadá na vrub bolševikům, kteří sice ve svobodných volbách v roce 1917 víceméně drtivě prohráli, ale po té říjnové revoluce už se rozhodně nehodlali řídit výsledkami nějakých voleb a začali opravdu hodně likvidovat ty svoje politické odpůrce. Tím se ta země, čili Rusko, propadla do občanské války, která trvala ještě několik let a byla nesmírně krvavá. Ruská armáda už přestala úplně fungovat, buď se samovolně rozpadla, nebo ji bolševici nějak rozpustili. Potom v tom Rusku tedy vzniklo spousta dalších frakcí, které bychom si mohli rozdělit na opravdu různé malé nebo menší armády, ale důležité bude, že tam začali bojovat především bolševici, čili rudí, proti těm zbývajícím, čili bělogvardějcům. Jak bych se to dal shrnout, že tedy Ruská republika, která vznikla pod tou prozatímní vládou, v tom listopadu podlehla tomu převratu té Leninovy frakce Ruské sociálně demokratické strany. Tady vidíme jeden z propagačních obrázků z toho období. Legionáři tedy vycítili, že tady to pro ně končí. Ruská, čili ta východní fronta se úplně zhroutila a oni už nemohli na ní pokračovat v tom, co chtěli, čili v boji proti ústředním mocnostem, boji za vznik samostatného československého státu. Proto bylo rozhodnuto
že legionáři pojedou do Francie, kde by na západní frontě posílili ty spojenecké dohodové jednotky a mohli by se dál účastnit toho boje za svobodu. Už od podzimu roku 1917 se tedy odbočka celá vlastně Československá národní rada zabývala tou myšlenkou přesunout všechny ty legionáře z Ruska do Francie. Tedy ne všechny, původně měly být uspořen druhý armádní sbor a ten první by se právě přesunul do té Francie. Ta velká říjnová socialistická revoluce tenhle ten přesun ale značně zkomplikovala, takže do Francie nakonec odpluly pouhé dva transporty a to byl transport Otakara Husáka, jednoho z těch hlavních mozků té zborovské bitvy, a potom Hinka Gibiše, bývalého velitele 3. pluku. Do toho Masaryk neustále nabádal k tomu, aby se legionáři navenek chovali neutrálně, nějak se nevměšovali do těch nitropolitických záležitostí v Rusku a pořád horoval za ten odjezd do Francie, kde to vojsko by bylo daleko platnější než v tom revolučním rozbouřeném Rusku. Tady vidíme skupinu vojáků z jednoho z těch transportů, kteří právě dopluli do Francie, kde mají na sobě samozřejmě ještě ruské stejnokroje. Oni tam proto působili velké pozdvižení, než jim byly předány ty klasické francouzské, ale stejně někteří z těch starodružníků, říká se to hlavně o... Ježišmarja... já si vzpomenu později. Byl to právě blízký přítel Šidlík, pozdější generál Šidlík, který se živil v Rusku jako sochař, tak ten právě i třeba později v roce 1918 bojoval u Teronu ještě v tom ruském vojenském plášti, kterému se říkalo Šiněl. Jenom taková zajímavost. Tak, teď se dostáváme do roku 1918, čili to byl velmi zlomový rok pro tu naši vojsko na Rusy. Jak již bylo řečeno, tak od ledna 1918 už bylo tedy to vojsko součástí Československé armády ve Francii. O tom, jak se to stalo, budu i hned hovořit. Už v prosinci roku 17 francouzská vláda udělala našemu vznikajícímu vojsku ve Francii statut spolubojovníka. Tož se velmi hodilo i těm našim krajanům a legionářům v Rusku, kteří už nechtěli spadat pod zničenou prozatímní vládu, pod zničenou ruskou armádu a potřebovali něco, pod co by mohli spadnout, protože v rámci Ruska byly přeci jenom docela nějaká malá rybka ve velkém moři. V lednu se tedy povedlo té odbočce takový důležitý krok, že bylo to vojsko na Rusy právě prohlášeno jako součást té československé armády ve Francii. Čili během celého roku 1918 oficiálně spadali naši legionáři v Rusku pod francouzské velení. Tahle změna byla prohlášena oficiálně Masarykem na začátku února, konkrétně 7. února roku 1918. Zatím tedy ten armádní sbor pobýval na Ukrajině. Tam tedy probíhala občanská válka, bojovali tam právě ti bolševici proti těm bílým. Ukrajinci v tom zase viděli další možnost na osamostatnění, ale byli tam samozřejmě v té Ukrajině zase představitelé obou těch hlavních frakcí, takže někteří bojovali, jak to tady máte napsáno, bojovali za samostatnost s bolševiky proti stoupencům Ukrajiny pod nekomunistickou vládou Ruska. Nakonec si někteří dokonce pozvali Němce, aby tam s těmi bolševiky na té Ukrajině zatočili. To československé vojsko nadále podle těch rozkazů Masaryka zachovávalo neutralitu a díky bohu zatím všechny strany respektovaly, ač to nebylo právě uprostřed občanské války úplně jednoduché. Centrální mocnosti se ovšem ani teď nespokojili s tím dobitým územím a zahájili další průlom dál na Ukrajinu. Na odpor se jim stavili pouze chabé rudé gardy, které v té době ještě nebyly vůbec silné, a zbytky té ruské armády, ale to už bylo opravdu úplně nic. Ukrajina samozřejmě chtěla tu samostatnost pod tím německým, nebo ne všichni Ukrajinci, jak jsem o tom hovořil, ale někteří Ukrajinci chtěli samostatnost pod tím německým patronátem, takže tam byla opravdu velmi složitá situace, která byla pro ty naše legionáře poměrně smrtící, protože Ukrajina pod německým patronátem by znamenalo vlastně konec toho československého vojska a tak se rozhodli, že tu Ukrajinu musí opustit. Ustupovali teda dál do vnitrozemí Ruska. Ten odchod z Ukrajiny je spojen s dalšími těžkými obrannými boji. Ne proti bolševikům, ale proti Němcům, kteří postupovali poměrně rychle. Vojáci té první divize husitské museli dokonce ujít pěšky asi 300 km trasu Žitomír, Kyjev, Priluky, až poté se nasedli do vlaku, kterými odjeli dále na východ.
Druhá divize potom měla za úkol o zajištění vagónů pro celý ten československý armádní sbor. Tady vidíme vojáky té první divize během té 300-kilometrové pouti dál na východ. Vidíte, že to byla opravdu velmi... Nebo z té fotografie není vidět samozřejmě žádný ten ústupový boj, ale dovedete si představit, že to bylo opravdu těžké období. S tímto obdobím je nejvíce spojena bitva u Bachmače za začátku března roku 1918. Tam se konečně osvědčily jednotky druhé divize. To byly většinou jednotky, které byly tvořeny právě z těch zajatců, takže ještě v tom vojsku legionářském neprošli nějakým pořádným bojem a tohle byl pro ně takový velký křest ohněm, ve kterém se naprosto osvědčili. Němci na tom Bachmačském nádraží, což byl takový hodně důležitý železniční úzel, který byl klíčový pro ten další odsun vlaky dál na východ, Němci na něj nastupovali dokonce ze západu i ze severu, jednalo se tedy o 91. a 224. pěší divizi. Nejdříve byly evakuovány tedy pluky první divize a druhá divize naopak zaujala ta obranná postavení, aby jim kryla ten ústup. Po těch bojích se potom stála i druhá divize, čímž se to naše vojsko zachránilo před zničení tou německou armádou. Tady je zdánlivě idylická fotografie z toho Bachmačského nádraží těsně před bitvou. Jsou to právě legionáři, kteří tam čekají na to, až budou evakuováni dále na východ. Tohle jsou potom vojáci té první divize, zatímco ta druhá divize by v téhle době už zaujímala ta obranná postavení proti té německé armádě. Bitva u Bachmače byla zajímavá tím, že to byla vlastně jediná bitva, ve které bojovali legionáři po boku bolševiků. Tady vidíte potom ukrajinské bolševiky na tom Bachmačském nádraží. Ti ovšem nebyli vojensky nějak zdatní, měli tam třeba baterii, která údajně pálila buď úplně mimo nebo do vlastních. Tak, že jejich spojenectví nebylo pro legionáře asi až to úplná výhoda. A jak jsem říkal, byla to jediná bitva, ve kterém bojovali bok po boku, následně se potom dali proti sobě. Další důležitou událostí a to celosvětového měřítka byl tzv. Brest-Litevský mír, který byl podepsán 3. března roku 1918 mezi představiteli bolševiků a představiteli těch ústředních mocností. Bolševici podepsali ten mír, čím se to poražené Rusko vlastně stalo vazalem ústředních mocností, což byla velká komplikace pro ty naše legionáři, kteří se na tom území Ruska právě nacházeli. Oni potřebovali jet dál, aby mohli nějakého přístavu třeba z Vladivostoku odplout potom do té Francie. Ovšem, jak si mohli teď ti Němci a Rakušané jako vítězové té války v Rusku diktovat podmínky, tak samozřejmě chtěli navrácení velkého množství, to byly opravdu statisíce válečných zajatců, kteří byli v různých ruských zajateckých táborech, no a oni teď chtěli neustále futrovat zpátky, aby je mohli posílat na západní frontu, protože to byla opravdu velká síla, která by to mohla rozhodnout. Takže legionářské vlaky čekali a nějak moc se dál neposouvali, místo toho byly upřednostňovány ty transporty zajatců, jak o tom ještě bude řeč. V té době taky Tomáš Garrigue Masaryk, a to 7. března, odpustil právě Moskvu, procestoval celou transsibirskou magistrálu a z Vladivostoku odplul do USA, kde se potom dál věnoval řízení té naší revoluční akce. Teď budu mluvit krátce o té cestě na východ. Samozřejmě od toho Bachmače museli dál legionáři ustupovat do ruského vnitrozemí. První divize šla tou trasou Kursk, Orel, Jelec, Rtiščevo, zatímco druhá divize šla Bělgorod, Charkov, Rtiščevo. Podle plánu z toho Rtiščeva potom měli všichni cestovat dál ještě vlakem až do Penzy, ale nakonec se všechno vyvíjelo jako úplně jinak. Dalším takovou dohodou, která právě byla klíčová pro to další vývoj, byla dohoda mezi odbočkou Československé národní rady na Rusy a sovětskou vládou z konce března roku 1918. Tahle ta dohoda byla ze strany ruské vlády uzavřena prostřednictvím penzenského sovětu. Byla schválena a dokonce byla právě schválena tehdejším lidovým komisařem pro národnosti Stalinem. Předmětem dohody byl odvěst legionářů dál na východ až do Vladivostoku, kde měli potom nasednout na lodě a odplout do Francie, kde se pak mohli dále angažovat v tom boji proti ústředním mocnostem, jak jsem to již prvé vysvětloval. Na oplátku se legionáři zavázali k neutralitě v těch ruských vnitropolitických záležitostech, kterou samozřejmě dodržovali, a další takový nepříjemným krokem bylo, že museli vydat většinu zbraní právě těm rudoarmějcům.
oni museli odevzdat prakticky veškeré zbraně, které by nesloužily k jejich ochraně, takže ve finále byli potom na začátku boju proti bolševikům docela bez zubí. Vlastně na každém tom vlaku se měl nacházet jenom úplně nejmenší, nejnutnější počet k případné ochraně té vlakové soupravy, tehdejší terminologii ešalonu. Tady vidíme další ikonickou fotografii, a to z předávání zbraní těm bolševikům. Jsou to vojáci 5. československého střeleckého pluku TG Masaryka. Ti potom předávají ty zbraně pod těm rudoarmějcům, kterým mezi nimiž byl tento muž, což je Štrombach, což byl Čech, jeden z českých rudoarmějců, který působil v té Penze jako rudý komisař, a byl to právě bývalý legionář, který přeběhl od 3. pluku k bolševikům. Těch přeběhlíků bylo přibližně 400 a legionáři k ním samozřejmě s nimi opovrhovali jako ze zrádci a potom s nimi případně během těch následných bojů, když je zajali, neměli moc slitování. Ten Štrombach to ovšem dotáhl v té rudé armádě poměrně vysoko. Tak, ta dohoda, o které jsem mluvil, byla uzavřena mezi tou odbočkou a tou sovětskou vládou, byla oboustranně porušována. Ze strany bolševiků to byla především stupňující se agresivita nejvíce od československých rudoarmějců, kteří měli ambice právě to legionářské vojsko přetáhnout na svoji stranu. Oni veřejně vystupovali proti tomu odjezdu do Francie, říkali, že tam se ti legionáři zapojí do války za cizí zájmy, za zájmy imperialismu, zatímco tady by mohli pomoct vytvořit nové obrozené Rusko, a měli opravdu velké ambice, že ti legionáři se zbaví svých jako reakcionářských důstojníků a zůstanou v tom Rusku a nastoupí do rudé armády. Bolševici neustále právě omezovali i ten transport našich vlaků na východ, kdy radši upřednostňovali ty vlaky s těmi zajatci. Abychom byli upřímní, tak ta dohoda byla porušována i z naší strany, kdy ti legionáři poměrně logicky nechtěli odevzdávat v téhle čím dál vyhrocenější situaci zbraně a taky různě ukrývali. Nevýhodou bylo, pro ně bylo to, že spousta těch československých rudoarmějců, kteří k ním chovali tu největší zášť, byli bývalí legionáři, takže potom už měli ty skrýše v těch vagónech poměrně dobře.